Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi zakrabil? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Pro tento král. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. V pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělí to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte, šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevyměnění žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dá ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlapků, ale byla to jenom drobnost. Podírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Jsi na červený světla alergický, nebo co? Hele, vole, tady nejsme na závodě. Jo, fakt. Thank you.
Co to sakra je? Hojte chlapi, policajti tady budou každou chvíli. Spakejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Herbro, ty hovado, co tady děláš, zbrdej? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Hej, paní Tlusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. Černý hrdka, 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, jsme vypadnou. Musíme rychle vypadnout. Já se sakra čekáte. Do nich, chlapi. Brianne, a co poliši? Tak musíme vypadnout. Já se snažím. Do řiti, policajt. Vídej mi za to, co jsou ti zasraný dveř. Nepouštěj ke mně ty hrdy. To skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď. Stát, policie, nemáte kam utéct. Slepá ulička. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni, prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr. Já do basy nepůjdu. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat na ulici. Dořiti, policajti! Stát! Policie! Nemáte kam utéct! Zdrž ještě chvilku. Mám to, vidíme mi to, pojď. Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Jdu hajzlo, fízle. Nic se mnou A pak že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Byl by jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadal.
do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej. Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju.